co? Vládne. Autohruby, kalary. Ano. Autohruby? Na mikrofonu. Mě zavolá. Ještě tak to říká. Nám čas. Pojďte k sobě. Ne, bude. Já to bych říkal tak? Ne, tak to zapni si to. Nesmíš Pojď vám, mámu podávej sem dít. Co? Bratate, vydáje dušo. Pán a to, do tebe já, to nemají poletí. Jedem. Nemůžou znát tvý nápady, ty pěkně, hej, tu mám. Že tobě můžu vážený, jsem vítr hurikán. Já non-stop, kráde a non-stop, a ty to přijde, mám chuť vás. Práce. Já už valím. Já si Já už valím. a tím to přijde. No. Mám chuť vás. Taky. Hej, zpívej, vole. Ne, teď. V životě bez zaspívání, jenomže dá to zkoumání vymyslet, jak bych se propítal. Jsem muž dítě mejdanů, teď jsem svůj tím zůstanu, jenomže to právě si víš. Nejsem dítě mejdanů, už nejsem hodný. Láska mě vůně přímadnů, a svědot to přijde si žít. Stop. Krásně ano, Stop. A tím to přijde. Mám chuť se vás. no to. Já si žít stop. A tím to přijde. mám Mám chuť se se vás. Non-stop. Já si žít non-stop. A tím to přijde. Mám chuť se vás. Non-stop. Já si žít non-stop. A tím to přijde. Mám chuť se vás. Výpoč taky mám.